Takže hoj, já si tam u 23. dílu z hry Farming Simulator 2019. A jak jsem říkal, jsem tady opět na mapě Czech Map a jsem na poli, o kterém jsem vysvětloval v minulém díle, takže pokud toho někdo neviděl, běžte se na něj mrknout. A já nebudu otálet, ať toho stihnu co nejvíc. A rovnou jdu na to, rovnou jdu do kombajnu. Tak. Mám už tady udělaný nějaký obratě a tak, kousek, že jo, než si můžeme se podívat přes, počkej, tady mám zaplý ještě toho pomocníka, to není dobrý, tak toho vypneme. Tak, natáčím to hnedka před, respektive po minulým díle, ne před, ale po, tak, jo, jasně, tady to nevidíme, tady to vidíme. To žlutý je nesklizený, to fialový je sklizený, jo, takže jsem si to tak nějak jako zarovnal a můžeme valit. Hnedka začnu tak, že si udělám někde tady odsaď v půlce průsek až na druhou stranu a uvidím, jak to dopadne. Takže jdeme na to, jsme prázdný, takže by to mělo dopadnout dobře. Já si akorát zapnu dělání slámy, protože slámu chci. No a jsem zvědavý, jak to zvládnu. Tak, já si najdu jednoduše, tady si, no, prvně to zapnu, hele, máme 90 stupňů vlevo dole na mapě a můžeme vyrazit, já se pokusím držet těch 90, když to nepůjde, no, uvidíme. Tak, mám 90 a jdeme. Jo, a takhle si prostě dělám průseky nebo cokoliv vlastně jinýho, že si držím ty 90, vždycky to jen lehce srovnám, jo. No, lepší na klávesnici, ježišmarja, tam je nějaký bahno přede mnou. Ne, prosím, že ne. Ach jo, no nevadí, nějak se s tím poperu. Jo, držím se ty 90 a jedu prostě rovně, cca, není to přesný, ale no jako docela jo, když se kouknete na ten řádek slámy, je rovnej, takže to vychází. Ono, aby ne, že jo, aby 90 stupňů prostě nějaký rovný číslo kolmí nebylo rovný. To bylo špatný, tak no, uvidím, jak to tady zvládnu přes to bahno, nebudu to zvedat nic. Prostě to projedu, vidím, co se stane. Sláma bude v bahně, jasný. Taky jsem mohl vypnout, že jo, tu slámu, no. Ale jo, v pohodě to projelo, to není tak strašně, jak to bývalo dřív na těch originálních mapách. Tak. Takže docela v pohodě, no. Jo, je to dobrý. Tak, můžete vidět, že to fakt vůbec skoro nepřibývá, ten OVS, takže z toho moc nebude, ale aspoň něco, že aspoň ta trocha na krmení těch koní, aspoň to, no. Jo, takže hnedka takhle začátku, dokud mám hlavně, v hlavě, tak se koukněte do popisku, kde je tam odkaz na stránku modhunters.eu. Tam najdete všelijaký mody, i ty, co používám, i ty, co nepoužívám. Koukněte se tam, najdete tam pěkné věci. Takže jo. Další věc, o které bych se chtěl bavit, není úplně zaměřená s farmingama. Nemá s tím vůbec nic společného, ale tak. Že teďka poslední asi týden nás s kamošema začalo hodně bavit hrát Division, jo, od Ubisoftu. Takže pokud byste chtěli nějaký videa z Divisionu, tak to stačí napsat dolů do komentářů a nějaký společně natočíme, nějaký co-op. Proč by ne? Jo. Takže to tam, to si napište a není problém. Což zároveň mě poslední dobou láká byla beta dvojky Division, tu jsme taky hráli právě, nebo respektive takhle. První byla beta dvojky, jsme hráli, začalo nás to bavit, tak jsme se googlili, kolik stojí jednička, stála v tu chvíli 5 euro. Hele, proč to nevzít, jo, za 130 korun nebo kolik vychází, proč si to sakra nevzít. Takže jsme si vzali, koupili teda a hrajeme teďka Division, jo. A pravděpodobně si plánuju pořídit i dvojku někdy, až vyjde. Takže klidně, pokud byste chtěli a byl tu nějaký nadšenec takovýho, já nevím, jestli to úplně dá napsat RPGčko nebo říct, ale asi to je RPGčko, tak dejme tomu prostě Divisiona nebo nějaký prostě střílečky, tak
klidně můžete si napsat, nemám problém natočit nějaký video z toho. Tak. Dobrý, tohle můžu teda už schovat. U těch průseků pak už to je jedno, jak jedu, hlavně, že mám ten jeden hlavní rovnej. A valí to. Tak. Se pokusím jezdit z kabiny tentokrát. V minulém díle jsem se zase snažil jezdit zvenku. Hop, jsem zašprcel tam o něco, ale dobrý, jedu. Jedu. Tak jo, dobrý, dobrý. Tak jo, vypadá to nadějně to polet, jo. Docela bude velký, no, nebo je velký teda, takže z toho by mohlo být pár tisíc aspoň pro ty koně, jinak jako úplně vůbec nepotřebuju. A jak jsem říkal, jo, minulý díl, takže až to všechno dodělám, až sklidím slámu, poklidím, prodám, tak samozřejmě prodám i to pole, že jo, abych se mi vrátil ten milion, protože tohle jste daleko od farmy, u farmy je tam mnohem víc polí, které jsou lepší na obdělávání a tak. Takže si je koupím u farmy, jo, nebo tady někde pryč, ale jako v půlce mapy. A hlavně je hodně velký na obdělávání zatím. No, až budu mít třeba někdy časem větší kombajn, tak proč mi ne. A zatím tady s tou 9 metrovou vištou to nemá jaksi cenu. No, až dokončím toto video, určitě nestihnu celý to pole, že jo, protože prostě podívejte se, jak je veliký, a budu rád, že stihnu aspoň tuhle část vlevo od nás, nebo jakoby takový kus, tak určitě to pole dodělám a udělám si i ty siláže, co jsme dělali v prvním díle, no, v 22. díle. Já to natáčím hnedka za sebou, takže pro mě to je jakoby za dnešek první video, tohle už je druhý. Jo. Takže nevím úplně ohlasy, ale to nevadí. Takže si to všechno dodělám, no a v příštím díle se buď vrhnu nějaký to vápnění nebo tak, anebo klidně můžu i na tu slámu, co budete chtít. To si napište tady do komentářů současně s tím Divisionem, co byste chtěli, jestli vápnit, anebo balíkovat, respektive lisovat tu slámu, co sklidím na balíky. Jo. Takže to je na vás čistě. Já se spíš přikládám k tomu vápnění, protože to mě baví víc a je to taková prostě novinka, víc záživnější, takže jakoby. No, víte co, já to udělám jednoduše. Já vpravo nahoře bude tam mít hlasování a vyberte si, odhlasujte si, co chcete. Jestli chcete vápno, respektive vápnění, anebo lisování slámy. Jo? Takže to tam najdete. No, máme skoro no, 3/4 bunkru, což jako za takovejhle kus, prostě za dvě dlouhý jízdy, nebo jakoby dva dlouhý řádky, to je mazec. Jo, to prostě je jako no, mazec, právě že to není mazec, že to je prostě strašně málo, jo. Takže kdyby bylo víc, vůbec bych se nezlobil. Tak, jo, pěkně to vychází, tak a to asi srovnám takhle nějak a jdem. No, ohledně té lišty, že se vám nelíbí, že mám červenou, nebo respektive roztelmašáckou k John Deerovi, koukněte se na minulý díl, tam jsem o tom mluvil, že prostě i třeba tady u nás se jezdí s mají třeba New Hollanda a mají k tomu nějakou jináčí lištu neoriginál, jo, nebo právě Johna a k tomu taky něco jiného prostě. Takže mi to přijde docela v pohodě, jakoby není to nic tak závažného. No, jo, takže tak. Tak, jo. No. Co, můžu to muset tady vypínat? Asi ne, co? No i když jo, radši jo, hele. Tady ještě trošku toho bahna je, jo. Nechtěl bych to pak nějak zanedbat a mít bahno, teda slámu v bahně a no, spíš naopak, bahno ve slámě, až to budu balíkovat.
Ono, vím, že správně se říká lisovat, jo, ale já prostě říkám balíkovat, protože pak z toho lezou balíky. A to mám takový zažitější víc. No, to asi vypadá tak, že dojedu někde tamhle ke konci a tam se mi to zastaví, až budu plnej, ale naštěstí tamhle vpravo můžete vidět, že mám přichystaný traktor. To moje osumerko s novým vlekem. Ten vlek úplně nevím, jestli ho budu mít, protože on má pár chybek, to vám ukážu, až s ním pojedu. Jako on takhle je pěkný, jo, to rozhodně. Ale říká, má svoje mouchy a... No. Ježiš, já tady vynechávám trošku, nevadí, nevadí. To je pro prasata, jestli žerou prasata, vůbec ovec. Pro divoký koně, jo, to je ono, pro divoký koně. No, tak, jak daleko dojedu, tyjo, super by bylo, kdybych dojel až úplně někam na konec. No, již ono to je asi jedno, protože ten traktor stejně nechám v průseku, no. No, takže ono to je úplně jedno. No. Jsem vytáhl tu rouru docela brzo, na to, že jedu ještě jaký kus. A jsem ho zvyklý na to, že to sype trošku rychle. Zase není to pohnojený, není to zoraný, není to povápněný. Jo, takže tohle je opět zase ten nejnižší možný výnos, co můžeme dostat z pole. Ale jako docela se to... No, ne, je to strašný, je to strašně málo. Tak, máme plný bunkr. Tak jo, jdeme, já se tam asi poportím. Jo, tak jsme tady. Takhle fakt to vypadá nádherně, tyjo, tam ten průsek, to je boží. Tak, osumerko, jo. Má jeden takový asi problém, že když zatočím plný raid, tak má strašně velký ten raid. Jako oni ty kola se nedotýkají kastle nebo tak, ale přijde mi to až nepřirozený, jo, takže... Asi si budu pravděpodobně upravovat raid. A ta druhá chyba toho vleku je tohle. Jo, vidíte to? Že mi prostě nedovolí úplně zatočit. Což asi není chyba vleku, ale toho traktoru, že má moc velký raid. Ale... No, co už. Takže nevím, no. Buď upravit traktor tak, aby neměl takový raid. Anebo dát jinačí vlek. Takže jako asi vlek vyměnit bude lehčí, než se hrabat nějak ve stroji. Což úplně neovládám, že jo, úpravu strojů a tak, ale jo, no to už je tady, dobrý. Jo, takže prostě uvidím, no, uvidím. Tak jo. No, jinak bych místo toho tohohle vleku dal asi nějakýho flígla, protože to je hodně podobný, že jo. A hlavně se to k tomu náramně hodí, k tomu osumerku, a hlavně k John Deere celkově. Flígl je prostě dobrý vlek, no. Tak. Pardon. Já se napiju, než se to vysype. Tak, akorát. Tak, schováme lištu. Zapnout a můžeme pokračovat veselé dál. Asi nám pohled trošku izolovat, to vidím. A pokusím se jet teďka chvilku zevnitř, aniž bych vynechal, anebo zbytečně málo jel lištou. No takhle, je to strašně blbý odhad, takhle mě se to strašně blbě odhaduje, no. Jestli jedu. Jakoby když vynechávám, že jo, dělám pizdy, tak je to v pohodě, to vidím, že to vlastně jde vlevo té lišty. Ale když jakoby jedu třeba metr vedle, jo, jako vedle plodiny tou lištou a metr nic nekosí, tak to už je potom špatný. To úplně moc dobře vidět není. A je to pak na prd, no, když berete jen kousek prostě. Tak já se obávám za ty zvuky, ale jsem trošku jaksi nechcípanej. Tak já si to vždycky takhle upravím, uvidím, no. Tak jedem.
mě štve, že prostě jak překonáváte kopec, tak ta kamera není jakoby dynamická, že prostě je furt na jednom místě, že budu takhle a teď pojedu z kopce dolů, tak budu čumět jak kdyby takhle do stropu, jo. To mě prostě na tom tak strašně vadí. Je to prostě se nehýbe s tím traktorem, no. To prostě mě tak strašně vysírá. Ale tak co no, co se dá dělat, nic. Nezmůžete nic. Tak. Jo, to vypadá moc hezky. To vypadá moc hezky. No, z té slámy bude docela dost, si myslím, i když to nemá takový výnos, ale bude jí hodně, takže z prodeje balíku bude taky pár kaček, což je super. Každá koruna, respektive euro se hodí. No ať... Jo, já jsem vlastně ještě nekoukal na ty věci na jamu, že jo, takže jakoby to, co vydělám navíc z tohohle pole, tak asi investuju do těch věcí, tak budu muset koupit určitě nahrnovačku, že jo. No prosím, už mi nechávám. Nahrnovačku a budu muset koupit takový ty disky na lisování. Oni to nejsou disky jako na kultivaci, ale to jsou nějaký... Mě to strašně připomíná z vlaku, jo, z vlaku kola. Daný na nějakou osu a daný za traktor, mi to strašně připomíná. Jo, na lisování, takže je to ve hře, nevím ani od jaký značky, co to je, takový zelený, zeleno-oranžový, myslím, že to je. Takže to koupím, ať je jak zpracovávat jámu a pak taky si dáme nějaký díl od práci na jámě, no. A ten se docela těším, já furt vynechám, ty. To mě začíná štvát, já budu jezdit z tohle pohledu a dost už, mě to nebaví. Jo, takže uvidíme. Práce na jámě je jako docela zábava, to mě baví. Většinou, když hrajeme někde na serveru nebo tak, tak se hlásím na jámu. Pokud na to mám náladu, pokud ne, tak jdu třeba jezdit nebo tak, ale většinou to dělám já, protože mi to sakra baví. No. Dobrý, máme natočených nějakých 17 minut a mě nějak jaksi pomalu dochází slova. Což je špatný. Moc jsme toho zase neudělali. Ale nevadí, no. Aspoň neděláme pole od píky, úvratě a tak dál, že jo, aspoň jsem si to připravil, jo. Ale tak, jako logicky, to je klasika u mě, že jo, nikdy jsem prostě, jsem vždycky říkal, že nějakou menší mapu tohoto a pak beru takovýhle hovacký mapy, kde potom není na nic čas, nebo respektive to video je pak strašně, strašně malý, že se tam prostě nedá udělat práce za celý pole, jo, takže. Nebo mě napadá nedělat to za kamerou, nebo respektive dělat, ale udělat z toho timelapse další díl. Co? To by nemuselo být špatný. Mě teďka tak napadlo a asi to tak udělám, protože to není fakt špatný nápad. Takže v blízký době můžete těšit na timelapse, kde budu dělat jednak ty siláže z minulého dílu a druhak tohle pole. Tohle pole. Já nevím, jak to budu právě časově, jestli mi to vyjde jakoby do jednoho dílu, nebo jestli udělám dvě kratší videa. Jo, jedno siláže, druhý sklízení, nevím. Takže to není špatný nápad. Jo. No. Přemýšlím, asi jo, ještě pak, až dojedu na konec, tak pojedu ještě jednou doleva. Pak zase po týhle z té strany, kde jdu teď a potom pak až pojedu doprava. Takže tady přejezd, tady kde jedu, na druhou stranu doleva, je kratší než tady odsaď doprava, kam jedu. A hlavně tam to ještě není moc pokosený, takže ať to je pohodlnější přece jenom, že jo. Nebudeme se zbytečně namáhat, když nemusíme. Tak, jasně, i ve hře jsem línej, já to beru. Tak. No. Na tohle pole by bylo dobrý vyset třeba sojový boby nebo řepku.
a pohnojit to, pourat, povápnit všechno, to je prostě na 100%, 150% možného výdělku, jo. To by bylo prostě výdělek jak prase, to by bylo super. No, ale co se dá dělat, že jo. Tak jo. No, je to teda samá pizda, protože furt vynechávám. No, co se dá dělat. Teďka si nejsem jistý, ale, nebo jistý. Vím, že v 17, když jsem točil z téhle mapy, taky. Tak 14. nebo 17. něco takovýho díl. Jsem dělal tady vpravo na tom poli siláže, tamhle, co je přes cestu. A mělo to nebo teďka, dneska, to má strašně moc zhlédnutí, lajků, komentářů, všeho možného. To je prostě mazec. A toto nebyl ani moc povedený díl, podle mě, jako jo. To je tak jako zajímavý, že prostě díl, na který si říkám, jo, ten bude dobrý, ten se mi povedl, tam jsem dobře mluvil, dobrou věc jsem tam dělal za práci a tak dál. Tak nemá prostě takové zlínutí, jako prostě nějaký běžný siláže, jo. Prostě to... Ne, já jsem asi divnej, ale já nepochopím to, proč všem, vám všem, se píše v názvu siláže. Tak se mi mnohokrát osvědčilo, že to má větší sledovanost než třeba Orba, jo. Nevím, no práce jako práce, že jo, musíš to udělat, ale... Asi už siláží vás, já nevím, co vás na tom tak baví. Ale je to fakt, že, no fakt je ten, že i co jsme dřív hráli na serveru a bylo tam hodně lidí, tak když se oralo, selo, kultivovalo, hnojilo, tak tam nebyl nikdo, tam bylo 3 lidi. Ale jakmile se řeklo, děláme siláže, tak byl sakra napráskaný server, 12 lidí třeba, všichni ti kidáci, ty děcka, jo, co tam hráli, tak už tam lítali s traktorama jak dobytek, já nevím proč. Nebo respektive jako mám takovou teorii svoji, jo. Že prostě jezdit 10 s kombajnem nebo 12 s pluhem nebo se sečkou mě nebaví tolik, jako letět tamhle 50-60 s traktorem do zatáčky nejlíp a překotit to v zatáčce, jo. Nebo všichni chtěli vždycky JC Baš, který jezdil 60 nebo 70 nebo kolik to jezdí. Jako to bylo prostě, nevím, no. Pokud chcete závodit, tak nehrajte Farming Simulator, ale třeba Need for Speed, nebo VRCčko, nebo nic nenapadá, těch závodních moc, nebo Forzu si zahrajte, jo, něco takového. Ale ne Farmingy, Farmingy jsou, jak už název napovídá, Farming, jo, Farming Simulator, farmaření, hospodářství, no. A ne driving simulator, nebo racing simulator, nebo něco takového. Jo, takže... Ale to je jen tak jako... Ty mé plky, no... Měl jsem to krásně rovný, a dívejte ten řádek vedle mě, blebo. To je krpatý, to je kliky hák, to je strašný. No, asi nejsem stavěný na to dělat na dlouhý vzdálenosti průseky rovně. Na to opravdu potřebuji GPSku. Jako, jo, neříkám, že by se nehodila, že by se hodila. No, koukám, že budeme za chvilku zase plní. No, jsme za 1000 litrů, to dojedeme až na konec asi. A máme nějakých 24 minut. Takže bych to viděl následujícně. Jdu na konec, nebo respektive naplním kombajn, vysypu kombajn. A já myslím, že už by to pro ten díl mohlo stačit, co? Budu rád, když se kouknete na další videa. Budu rád, když se kouknete... na ten timelapse, co vyjde. Možná mi bude chvilku trvat ho natočit, protože, jak říkám, teďka jsem docela zažraný do toho Divisionu. Takže farmingy hraju třeba jenom obden, ale čas si na to najdu a natočím to. Takže jo. Tak, to fakt jako asi dojedu až na konec, co? Nevadí. Tak tady se mi aspoň
udělá cesta na průjezd. A budu tu moc projet. Ojojojo, sakra, jsem se nedíval. Dopsí. Jsem se nedíval, kolik tam mám, já jsem čekal, že mi to vyjde až nakonec, tak jsem tomu nevěnoval pozornost, no a teď jsem si pojel trošku. Ovsa, no nevadí, co se dá dělat, tak. Tak, jinak osumerko jako fakt parádní stroj, to je mazec jako. To se mi fakt líbí. Jo, to je prostě mazeček jako tuto. Hele, já to pojedu, ať tady není žádný důkaz, že jsem tady něco vynechal. Doufám, že se mi to podařilo. Jo, podařilo, dobrý. Takhle se ničí důkazy o nějakých pizdách na poli. Takhle, takhle, to je moje škola. Chcete být profesionální kazič? Ne kazič, ale... zakrývač pist? Nebo jakoby vynechávek? Učte se ode mě. Přejte to traktorem, nebo čímkoliv, co má kola. Tak jo. Tak. No. Já si jdu udělat náhledáček tady někde, pěknej. No a to bude pro tohle díl všechno, koukni se do popisku videa. Je tam spoustu dobrých věcí. Je tam taky obchodní e-mail, na který můžete poslat nějakou obchodní nabídku. Odpovídám většinou do dnu až do dvou, takže se nemusíte bát. No a pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud ještě máte dejte odběr, však to znáte. A u příštího dílu si, na příští díl si prvně odhlasujte vpravo nahoře, co byste chtěli za práci. A u příštího dílu zatím čus.